Dobrý den, sledujete další díl našeho cyklu o letadlech a létání a i dnes vás zdravím z kopců nad Kychovou na Vsetínsku, kde se před 44 lety odehrála letecká nehoda dvou MiG-21. A dnes si budeme povídat s člověkem, který se zajímá o regionální historii a jmenuje se Honza Evják. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. My jsme si v minulém díle řekli, měli jsme tady pana pilota, který byl přímo účasten té nehody, pana Bělika, co se tady odehrálo. Ale vy možná víte více, co se stalo potom, jak se vyšetřovala ta nehoda. Tady ty nehody, které byly u Československé lidové armády nebo i u civilního letectva na našem území v té době, tak byly zaštítěné pátrací a vyhledávací skupinou, která těm pilotům, osádkám měla nějakým způsobem pomoct. Zejména v terénech, které byly neprostupné, nebo když ten pilot měl problémy, byl zraněný a tak dále. Odehrávalo se to ve zkrácené verzi tak, že byl určen nějaký vrtulník s záchrannou skupinou, vyhledal pilota pomocí případně vysílačky, pokud nebyla vysílačka, tak vizuálně. Zajistil místo, v prvé řadě zajistil pilota a vyčkal na tom místě příjezdu pozemní pátrací skupiny, která to místo vyčistila, sanovala. Vzhledem k tomu, že se nacházíme v horském terénu Javorníku na Valašsku a ty letadla tady spadly dvě, tak tady byl velký pohyb armády. Ty trosky se musely odvést. V mnoha případech u těchto leteckých nehod se, pokud bylo více paliva v letounu, tak se i bagrovala kontaminovaná zemina, což nebyl tento případ tady. A když vidíme to okolí, tak ten svah je ve velkém sklonu. A jak jsem říkal, spousta trosek byla odvezena, nicméně mnoho jich tu také nechali. Z těch zaznamenaných výpovědí, takhle, co jsem měl možnost slyšet od místních, tak ty trosky byly zahrabány do několika děr a byly takto ponechány. Já jsem o té nehodě nějakou dobu věděl, ale pustil jsem ji ze zřetele, protože jsem se zajímal o jiná témata. Ale potom mě to začalo vrtat hlavou a když jsem o tom začal číst, tak jsem zjistil, že samotná nehoda se de facto ani nevědělo, kde se odehrála, protože byla situovaná na druhé straně hranice u nedaleké vesnice Lazy pod Makytou. Tak to byla publikována i v literatuře a když jsem si to mohl porovnat s tím, co jsem slyšel tady v údolí Kychová nebo i v údolí Uherská, tak mi to vrtalo hlavou a hlavně jsem chtěl vědět, který stroj byl který. Což se samozřejmě z nějakých těch drobných plechů, které tady byly, zjistit nedalo. Takže jsem podnikl výpravu, kdy mi pomohli kolegové s tím lokalizováním těch míst a každé to letadlo mělo určité trupové číslo, které bylo jedinečné a vypovídalo o tom stroji. A díky tomu, že nějakým zázračným důvodem se uchovala trupová čísla na závěsníku raketové výzbroje například, anebo na krytech předního podvozku, tak se podařilo určit, že stroj 0405 na místě havárie nyní stojíme, spadl právě tady. A potom už byl jenom malý krok k takovému nápadu zjistit něco o pilotovi. A vzhledem k tomu, že sociální sítě dneska fungují, tak jsem zřejmě na první pokus našel pana Bělika. Začali jsme si dopisovat a dali jsme nějakou vizi, že bychom se případně setkali. A pak vznikl tady ten pořad nebo ta série pořadů. S tím druhým letadlem 04, trupového čísla 0404, to bylo o něco složitější. To mě trvalo asi 3/4 roku, než jsem to různě prochodil tady a potácel se tady kilometry neznámým terénem. Nakonec jsem ovšem opět měl štěstí a kolega, který už je v důchodu, který dříve tady sloužil, když se ta nehoda stala, tak mě poslal na místo, kde jsem nějaké trosky toho stroje našel a dalo se lokalizovat tedy i místo dopadu stroje pana Pohnána s trupovým číslem 0404. A to jsem se právě chtěla zeptat, jak jste objevil to místo, to znamená, že jste to fakt jako musel prochodit tady. Případ tady toho stroje pana Bělika, ten byl jednoduchý, protože mi to poradil kolega z práce, který tady se pohyboval dříve a věděl o tom,
takže to bylo poměrně jednoduché. A jak jsem říkal, to druhé místo, ono není to dávná doba, ale přece jenom je to 44 let. A ty porosty se mění, mění se samozřejmě i po dlouhé době, lidé ty vzpomínky mají uloženy jinak a dochází tam k nějakým prostě posunům. Takže to druhé místo dalo více práce, ale vidíte sama, že je tady krásná příroda a byl jsem tu ve všech ročních obdobích, takže jsem si to docela užil. Ono možná i díky tomu, že to místo je jako poměrně nepřístupné, nejbližší cesta je nějakých 200 metrů pod námi, tak se tady dochovaly i ty zbytky těch letadel. Je to tak? Je to tak, nejsou to nějak závratné věci, ale když jsme se bavili o tom, že tady ta pátrací pozemní skupina některé ty věci zanechala, tak je vidět, že tady toho bylo opravdu hodně. Tady můžeme vidět nějaké potahové plechy, vnitřní, vnější konstrukce, vidíme tu nějaké elektrické agregáty, vidíme tu táhlo řízení, vidíme tu baterku vnitřního zdroje. Co bylo poměrně zásadní pro lokalizaci toho letounu, tak jak jsem říkal, byly to součástky, na kterých bylo trupové číslo toho stroje. Některé z nich byly poměrně zachovalé. Asi nejcennější artefakt, pokud to tak mohu nazvat, tak byl čelní štítek pancéřového skla, který nebyl součástí překrytu kabiny, ale byl pevně namontován před pilotem. Měl šířku 62 mm a vlastně tvořil ochranu pilota před případným čelním útokem. Těch nehod tady v tomto regionu, vůbec na území České republiky, se odehrálo podobných mnohem více. Kolik? Bádá potom můj kolega, který má oficiální stránky Letecká badatelna, kde se tímto problémem zabývá velice sofistikovaně. A udává se, že od roku 1918 do, dejme tomu, 2000, bylo zdokumentováno víc než 700 havarií a katastrof. Bavíme se především o vojenských letadlech, o letadlech za první republiky, o letadlech za druhé světové války, sovětských, amerických, britských, německých, které se tady nad tím územím zřítily nebo byly sestřeleny nebo případně havarovaly. A samozřejmě také se bavíme o letadlech Československé lidové armády, protože pokud si vezmeme intenzitu leteckého provozu v tehdejší době, tak ta byla opravdu značná. Naše armáda tehdy měla velké množství strojů a k tomu se vázaly i samozřejmě ta hustota nějakých těch nehod, případně havárií. Ono se zdá totiž, že ta spotřeba těch letadel byla poměrně velká. Může se to takhle zdát, ale musíme vzít v potaz, že těch letadel byly opravdu stovky. Ať už to byly nazvukové stíhačky, ať už to byly prostě nějaké školní stroje, ta kapacita byla obrovská a jak jsem říkal, souviselo to i s tím leteckým provozem. Jak je možné, že některé ty nehody vlastně zůstaly tak nějak v zapomnění? Protože dá se říci, že v současné době každá letecká nehoda je řádně vyšetřena. To tehdy nebylo. Pokud se bavíme, začal bych druhou světovou válkou, tak tady ty nehody, které byly těsně před osvobozením, například v dubnu a květnu, tak tam je obrovský problém s tím, že ty armády už byly v pohybu. Nebyl čas nějak ty letadla recyklovat, protože ty letecké součástky samozřejmě se zachraňovaly, byla to tehdy strategická surovina, na letadla šlo to nejlepší. Takže když byl nějaký stroj sestřelen nebo případně havaroval, tak vždycky se to odvezlo a využilo se to znovu. V těch posledních týdnech války to bylo velice takové už hektické, takže některé ty stroje dodnes můžeme jich úlomky, nebavíme se o celých letadlech samozřejmě tady v té urbanizované krajině, můžeme nalézt. A pokud se týká některých strojů za období Československé lidové armády, tak samozřejmě každá nehoda byla prošetřena řádně, byla sestavena nějaká vyšetřovací komise, byla pořízena dokumentace, která obsahovala fotografický materiál, obsahovala topografický materiál se zákresem a vyšetřovalo se to důkladně, protože každá ta nehoda znamenala určitou komplikaci pro ten typ letadla a samozřejmě i pro obsluhu pilotní. Takže pokud vzniklo nějaká
dejme tomu únava, materiál nebo něco takového, tak bylo žádoucí a potřebné tady to vyšetřit. Takže ty nehody tehdy byly zpracovány velice důkladně, existovaly o tom vyšetřovací spisy, ne všechny se samozřejmě dochovaly a některé ty nehody, pokud byly v horském terénu nebo staly se třeba sovětské armádě po roce 68, tak si to vyšetřovali Sověti sami, tak některé ty letecké nehody, ty místa jsou dodnes obestřeny určitým tajemnem, ale není to tajemno takové, aby na místě v lese jsme objevili stíhačku prostě v původním stavu. Ale v tomto případě těch materiálů historických k tomu moc nebylo. V tomto případě máte pravdu, ten, pokud vím, od kolegy Pavla Krejčího, který má leteckou badatelnu, o které jsme se bavili, tak vyšetřovací spis k této nehodě dohledán nebyl. Takže z toho důvodu je to i pro mě takové zajímavé, že člověk se u toho pohyboval, dejme tomu od nějakého počátku, kdy tady našel nějaké kusy plechu, mohl to identifikovat, spojil se s pilotem, panem Bělíkem a posléze z toho vznikl i nějaký výstup, který máme možnost spolu natáčet. Vy jste tedy, když se vrátím vlastně k tomu prvopočátku, jak jste začal po této nehodě pátrat, vy jste nejdřív našel kus plechu, nebo jenom prostě z doslechu jste se dozvěděl, že tady byla nějaká nehoda a pak jste začal pátrat? Z doslechu jsem se o tom dozvěděl, nepřikládal jsem tomu nějakou váhu. Co mě oslovilo poprvé, bylo to, když jsem zjistil, že v Kychové někdo používá na malotraktoru katapultážní sedačku. To jsem si říkal, tak tady asi něco teda ještě bude. A Vypravil jsem se tady a dostal jsem se tady na ty místa. Takže dá se říct, že ta katapultážní sedačka byla řádně zrecyklována. Ta byla opravdu řádně zrecyklována. Ta pátrací a vyhledávací skupina v prvé řadě pátrala po nějakých známcích nebo známkách, že ten pilot se katapultoval. Ať to byla nějaká pyropatrona v MiG-21, vrchlík, případně padáku, samotná sedačka. Ale v tomto terénu, který je tvořen mnoha údolími, jo, jsou tu četné deprese, ta topografie je taková zvláštní a lehce nepřístupná, tak ta sedačka prostě někde zapadla do zapomnění do té doby, než byla znovu objevena. Ona tedy visela, pokud vím, tak ona visela někde na stromě asi. Ta sedačka jako taková, domnívám se, že dopadla zvlášť, že se oddělila po té katapultáži od padáku. Jo, takže někdo ji našel a pak ji použil řádně. Ano. Řekněme si o tom letadle, co tady spadlo, něco více. Víte o něm něco? Co to bylo za letadlo? Tak tady stojíme na místě, kde havaroval letoun MiG-21 F-13. Byla to první verze letounu MiG-21. Byla zajímavá tím, že se zaváděla do výzbroje v 60. letech a když jsme se bavili o tom, že naše armáda měla velký počet jakýchkoliv letadel, tak MiG-21 není jenom u nás tím, kdo měl prim. Je to nejvíce vyráběná proudová stíhačka na světě. Byl to první letoun, který přesahoval rychlost 2 machy. Od roku 66, mám pocit, nebo 63 se vyráběl licenčně u nás v Aeru Vodochody. Tady ty dva stroje, které se srazily nad Kychovou, byly vyrobené v roce 66 a byly z jedné série 04 a byly zajímavé tím, že jako první MIGy měly výzbroj 30 mm kanonem, dále mohly nést střely, mohly nést neřízené raketnice s raketami. A bylo to na svou dobu malé, výkonné a velice elegantní letadlo. Ty MiG-21 jako takové přežily a byly vyřazeny až v roce 2005, samozřejmě ty novější verze. A letoun jako takový je rozšířen po celém světě. Dodnes myslím, že aktivně slouží tam, kde teda ještě si ho drží. A zúčastnil se mnoha konfliktů, z těch nejznámějších můžeme jmenovat válku ve Vietnamu, šestidenní válku, Jom Kippur válku a různé arabsko-izraelské války. Samozřejmě byl rozšířen v Africe a byl unikátní tím, že měl tvar křídla Delta, který pak měl třeba i letoun Mirage. A kdybychom chtěli hledat nějakého oponenta tady toho letadla, tak to byl F-104 Starfighter. A myslím si, že to byly stroje srovnatelné, piloti s ním byli spokojení. Tady ta verze F-13 mohla přistávat i na nespevněných plochách.
Pozdější verze už měly citlivější radiolokátor, takže tam to bylo takové omezené. Letoun, ještě nějaké zajímavosti, tak určitě byl vybaven brzdícím padákem, měl plovoucí zadní ocasní plochy, překryty kabiny se měnily postupně. Většinou u nás létal v barvě kovu, ale byly známy kamuflážní schémata potom u pluku v Přerově a tak dále. Takže já si myslím, že je to stroj, který kráčel několik desítek let naším letectvem a jeho historií a přežil i MiG-23, i MiG-29, takže to byla taková naše stálice. Vy jste zmínil ten brzdící padák. Říká se, že ti piloti měli vlastně kvůli tomu brzdícímu padáku zakázáno příliš moc používat forsáž. Víte o tom něco? Něco o tom jsem zaslechl docela nedávno. Je pravda, že pan Bělík hovořil o tom, že při použití forsáže se mohlo stát to, že ten brzdící padák, který byl umístěn v zadní části, se nějak poškodil, degradoval, případně spekl. Letouny samozřejmě mohly přistávat i bez něho. Tady ten MiG-21 nebyl nějak extrémně těžký, ale letouny, které byly stíhací bombardovací, jako SU-7 a další letouny, tak ten padák prostě potřebovali, zvláště když byla mokrá dráha nebo podobné věci, takže to bylo, záleželo to asi zřejmě na zkušenosti pilota a na tom, jaké byly podmínky. Napadá vás ještě nějaká zajímavost kolem tohoto letadla? Vzhledem k tomu, že ta srážka těch stíhaček se stala v podvečer, byla viditelná i ze Vsetína a když došlo ke kolizi, tak samozřejmě došlo k úniku paliva, došlo k nějakému, dejme tomu, jevu hoření paliva ve vzduchu, který byl viditelný ze Vsetína. Tak tady v údolí Kychové kolega, který je v důchodu a pracoval tehdy jako revírník, tak když jsem se ho ptal na tu bezprostřední reakci, která následovala, bylo to v těch letech, kdy nebylo zcela jasné, jako co se bude dít, tak byl podvečer, dívali se s rodinou takhle kolem po zahradě a najednou se objevila obrovská ohnivá koule a pokračovala dále dolů k lesu. Tak mi říkal, první, co jsem udělal, tak jsem ženu a děti zavřel do sklepa, vzal jsem kulovnici a šel jsem se podívat na místo. Že si myslel, že je to nějaká bomba nebo něco takového? Lidi nevěděli tehdy, jo, co se může stát, co se nemůže stát. A samotná ta letecká nehoda je velice zajímavý zážitek, nevzvyklý, nevšední. I dnes a v době studené války, ještě nehoda vojenských letadel, prostě bylo to zajímavé a ne zcela běžné. Dámy a pánové, dnes jsme si povídali s Honzou Evjákem o okolnostech takových nehod, které se tady před sametovou revolucí odehrávaly. Honzo, děkuji moc, že jste přijal mé pozvání do rozhovoru a nashledanou. Díky, nashledanou.